Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Skaveny. Musíme se přesunout na naší úvodní misi Skaveny za klan Mors blíže k Yuateku, což je naše město zde. My se přesuneme asi zde. Good. Stačí? Okay. Any attack by the enemy will need to get by you first. See for yourself how your forces control the area around them. No, to je hezký, ale proč jsem to nedal blíž k tomu městu, abych, když se budu bránit, měl i posily od toho města. To je tak nic. Ne, je to výuková mise, to chápu naprosto. Každopádně díval jsem se ještě na, zkoušel jsem hledat informace o klanu Mors, tak je to jeden z těch menších klanů. Oni totiž mají velký klany, jako je ten Ešinové, klan Tvůrců, klan Morový Rány a klan Skrajer, nebo jak se to vyslovuje. A to jsou jakoby čtyři hlavní klany. A pak jsou nějaký vedlejší menší klany a právě klan Mors je jedním z nich, takže tak. Proto a hlavně nebyl proto v té ani knížce, nebo v knížkách, které jsem četl. Jdeme dál. Ano. Jo, přesně. Jenom nejsilnější přežijí. OK. Budeme verbovat. Koho naverbujeme? Koho můžeme naverbovat? Jo, přesně jak jsem říkal, skejvejčtí otroci jsou úplně nejslabší, pak jsou kladový krysy a pak je válečná haveď, by měla být. Uvidíme. Ale jak si můžete všimnout, ty jejich jednotky jsou strašně levný. Respektive i ta údržba je neskutečně levná. Takže my naverbujeme, říká mi něco, co mám naverbovat, nebo je to jedno? Naverbuj pár jednotek navíc, tři, takže tři klanový krysy naverbujeme, protože peníze máme. Takhle, stačí, nebudu otroky. Okay. Ano, víme, díky. Tak, to je novinka, na kterou se chci podívat. Jasně, máme tady pokladnice, máme tady odhad příjmů, jasně. Co dál? Mi neukáže dál. Dobře. Skaveni mají poměrně větší sídla. Jak si můžeme všimnout. Tady by měl být další skejvení tohle z toho, klan Mulder, to je klan tvůrců, přesně tak. Bude zajímavý, jestli proti ním budeme bojovat. Tady je klan Mordkin, to bude další nějaký menší klan. Strašně vtipný a záludný a úplně typicky skejvenský je to, že skejvenský města se zdají být pro ostatní frakce jako ruiny. To znamená, pokud já hraju třeba za elfy tady, a blížím se k tomuhle městu, já ho vidím jako ruiny. Jo, až ho prozkoumám, teď úplně nevím jako jak, jestli stačí dojet k němu nějak, nebo na něj přímo zaútočit, tak zjistím, že tam je plná posádka a jsem pěkně v háji. To je docela sviňárna, co? Takže tak, OK. Jasně, víme. Víme, postavíme, teď to vykonu, že jasně, tohle je docela dobrý už tutoriál, to se mi líbí, to už udělali pěkně, jasně, víme, dobře. Krása, víme. Je škoda. Ano. Nákaza chaosu je mírou vlivu. A my máme nákazu Skavenů nově. Na provincii je vedena plný informací o provincii příslušná nákaza v provincii může vést k nepokojům. Dobře, takže Skaveni v podstatě stejně jako nákaza upírů nebo chaosu. Jak to tady vypadá? Generovaný chaltit, přesně o čem jsem mluvil, ano, krása, kapacita potravin plus 5, nice, nákaza skavenů plus 1, počet stavebních pozic 2,
To odemyká dvě, jo. Ty krásu. Dobře, dobře, noční běžci. Noční běžci. Doufám, že budu mít okapový běžce. To je speciální jednotka klanu Ešinů. V knize je vedl Chunk Squick. Paráda. OK. Tak, vysvětlete mi tohle. No, to je skvělý, ale tohle mi nevysvětlí. Jo, vidíte, to tohle je chaotid. Oni to měli v angličtině, já jsem koukal na nějaký anglický videa a tam to bylo pojmenovaný Warpstone, ale v češtině je to chaotid. Takže tohle sbíráme, to je pak k té velké kampani, na to se podíváme dopodrobna příště, tohle mi zatím nevysvětlili. Škoda, že tady není přímo tutoriál, který by vysvětloval, který by se vás zeptal, hráli jste předchozí Warhammer? Vy byste řekli ano, tak by vám to ukázalo jenom rozdíly mezi Warhammerem 1 a 2. Hráli jste předchozí Warhammer? Ne, ukázalo by vám to tenhle tutoriál, kde fakt vyloženě okýnko po okýnku vysvětluje, co znamená. Aby jako vůbec nebyl špatný. Tak, elfové se rozhodli, že na nás půjdou. Dáme si praporec, nejsme úplně doplná, ale... No, nejsme doplná hlavně, co to je pro boha? Šípomet orlí pařád, ajajajaj. Protože nemáme ty nově naverbované jednotky. Tak. To je blbé. Ten blbec, já jsem viděl, že jsem se měl posunout jinam. Hlubinná hrozba. Máme hlubinnou hrozbu, ale kolik jich máme? Můžeme si jich zvolit, protože vy si je můžete volit, ty hlubinné hrozby. Mapa takováhle. Hlubinná hrozba je, prosím pěkně, schopnost Skavenů vyvolat regiment klanových krys uprostřed boje. Prostě jen tak normálně ze země vyleze 120 klanových krys. A můžete jich mít až 9 těchto z těch regimentů můžete vyvolat během bitvy. To je samozřejmě tam asi 80-sekundový cooldown, ale je to. V základu jsou snad 4 jakoby, regimenty, které můžete vyvolat během bitvy, ale můžete si to navyšovat a to pomocí jídla, že čím víc jídla jakoby, chcete utratit, tím víc těch regimentů pak můžete během bitvy vyvolat, což je celá dobrý a jednak to dává smysl z hlediska jakoby toho loru těch Skavenů a jednak Skaveni jsou hlavně o počtech velkých, to znamená pokud bys měli bojovat 20 regimentů říše nebo třeba plácnu 20 regimentů lesních elfů, kteří byli docela silní a 20 regimentů Skavenů, tak si nemyslím, že to je úplně fér. Jo, ale zase na druhou stranu 20 regimentů plus třeba 5 v bitvě vyvolaných, to už jako je docela zajímavější. Tak, jednotky blablabla, můžeme, jo, dobře, můžeme rozmisťovat. Mi to ukazuje teďka. Jasně. Okay. Dobrý nápad, starče. Good. Your troops are now hidden from enemy sight, as you can see. As you can see, vidíme. Ano. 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 Jasně. This ridge will afford your troops an edge in the coming battle, my lord. Place the rest of your troops close by. Dobře, dá mi to výhodu, jakou výhodu? Všem výhodu. Kromě teda pohybu, že budou pomalej. No, nevím úplně. Good. Tak. Your troops are ready, my lord. Just give the signal and the engagement shall begin. Ah, dobrý. Zahájíme bitvu. To arms, then. The enemy enter the field. Scamper forward and claim the hilltop, Lord Headtaker. Its slopes will serve your backs well. Keep your rat ogres hidden. Jasně. Budou skrytí. Můžeme vyvolat. Nemůžeme vyvolat zatím. Škoda. Wow.
army against you. They will be okay. able to strike against your forces at great range. No to jsem pochopil. To co navrhuješ, starče? Deploy your hidden forces, my lord. Advance them through the forest, and they will be able to quickly surprise and overwhelm the enemy war machines. Stačí jeden regiment. Druhý necháme skrytý. The enemy draw close, my lord. Be sure to have your troops arranged for battle. Employ Stáhneme se. Wear them down with missiles. Pin them with infantry. Then hit them in the flanks. Tak. Zautočte! Ty naše... Daj se už formace? Nastavit formaci, nedaj se. Ty naši práčata jsou docela k ničemu. Z hlediska... Tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Vy byste mohli zautočit na tohle. Tak. Ne, vy zautočte na tohle. Tak. Vy se přesuňte takhle rychle. On nemá zase tu schopnost, tak oni mi v jedné bitvě dají jeho... Přesuňte se! Ha, koukejte na to. Jsou úplný blbci. Oni možná kvůli tomu distančnímu režimu nechtějí se přesouvat. Dobrý, tak. Pojďte, dělejte, přesuňte se. Je zajímavý, že jsem měl tu možnost to vyvolat v tom základu té bitvy a teďka mi to jakoby neukazuje tu hrozbu. Ti zdrhají. Tak, vypošlám ty práčata, protože podle mě ty jejich střelci jsou absolutně neúčinní proti těmhle s těm kopíníkům jejich. Běžte, vy se stáhněte. Tak. Vy zautočte. A vy nám pojďte pomoct. Murder kill kill, zapte. Oh, quick hlavober, to tady řeší. Nice. Ej, to pročísneme lehce. S lidožroutama. A možná to nejsou fakt lidožrouti, protože lidožrouti jsou v rámci toho klanu tvůrců, tak možná to jsou fakt jenom nějaký zlobři. Dobře, a teď zautočte tady. No vás, ne, vy sem. A vy zautočte na tyhle msty. Morálka v háji. Dobře. Se docela držej ty jejich. Zbývá jim tyho minimum úplně morálky, ale... Tak, už by měli zdrhat. Naši zdrhaj. Práčata, ale to nevadí. Zautočte na něj, hoši. Pojď. Oni ještě nezdrhli, ono se jim zvedá zase... Zvedá se jim zase morálka. Jak už zdrhaj. Zautočte na toho jejich vůdce. A už by měli... Zrádci Skavenmoru, zdrháte, budete popraveni. Okej, už to zdrhá všechno, paráda. Jasně, super.
Tak, doražte je. Nice. Trošku teda, jako úplně, těsné vítězství, jasně, se dalo čekat, ale měli jsme vyrovnaný počty jednotek, víceméně, jasně, 549, 453, o stovku, což je docela v rámci Skavenu úplně, ne, zase takový rozdíl. Katapult tam dělal velkou paseku, my pravděpodobně doplníme, hele, posunulo se to, nice, my doplníme jednotky trošku. No, krása. A mohli bychom se vydat zautočit případně? Tento verbování se nám asi zrušilo, to se nám nedoverbuje, předpokládám. Neškoda. Ty fázi, kteří táhnou proti nám, zaplatit. Nová mise. Udělali nově. Super. Obsaď některé sídlo této frakce. Dobře, obsadíme sídlo 8 chaotitů. No, chaotit je tady. Chaotit sbíráte a ten je vlastně v rámci té hlavní kampaně a toho velkého vortexu. Laskavost od vůdce Gnodvela. Získáváš následující jednotky vrhač varpového ohně a bouřná havěť. Nice. Jo, to je vlastně, tady je ten vortex velký. Mimochodem, je to jako celkem velká mapa. Teda asi tohle se nehraje, hraje se jenom tady v rámci tohodle. Ale i tak je to velký, protože se hraje ještě v rámci tohodle. A v rámci tohodle. A tohodle. Takže jako docela, není to úplně nejmenší. A tohle je ten velký vortex, ten vysává chaos ze země naší. A je to vlastně cíl té kampaně a my, abychom se k tomu nějak jako dostali a vyhráli a zvítězili, musíme projít těmihle 5 rituály a vždycky sbíráme chaotit při nazbírání dostatku chaotitu, že jo. Provedení toto rituálu žije 350 chaotitu, takže uděláme tenhle rituál. Problém je, že při jakoby udělání ta doba toho rituálu je asi 10 kol, to trvá, než se udělá. A mezi tím na vás útočí snad nějaký docela slušný armády chaosu. Se vás snaží zastavit, že jo? Samozřejmě ostatní frakce taky jakoby mají zájem o tohle stop. O ty rituály a o to vítězství, takže se vás zřejmě taky snaží zastavit, takže to je docela fajn. Jo, tady třeba když zabereme tohle sto, tak získáme z rituální zdroje ten chaotit. No, takže... Hele, naverbovali se, to je hezký, to je super. Když to spojím, pospojuje se to? Kolik tady dáme teda? Tady dáme 38. To se nepospojuje. Necháme takhle dejt. No, my teda zautočíme na Vanyu. A koukám, že už nemáme žádný rady, to znamená, jsme skončili asi ten úvod, což je fajn. Jako bylo to dobře udělaný, ale jak říkám, škoda, že to nešlo nějak rozdělit jenom čistě na novinky z Warhammeru 2. Zautočíme. To je jasné. Nemá cenu bojovat tohle. A tady máme už hlubinou hrozbu. To je přesně o to, o čem jsem mluvil. Vy máte kouzlo, které má 4 jakoby náboje a můžete si vyvolat kladové krysy. Jo? Můžete si vyvolat celý regiment z těch klanových krys. Prostě se objeví. Víceméně kdekoliv na mapě. Uprostřed nepřátelské armády? Není problém. V týlu nepřátelské armády? Není problém. Vyvoláte celý regiment. Paráda. Ha. A můžete si je navolit. Můžete si vybrat jich víc. Jo? Máte 4 takhle jakoby... nejde to snížit, máte 4 na bitvu. Což si myslím, že taky docela dobrý množství ty bitvy. Ale jako i 6 by bylo asi ideální. Když si ji navýšíme, tak vidíte, že navýš počet použití a náklady na potraviny jsou 3. To znamená, když my necháme 4, jsme furt v tomhle tom nadbytku, což je super. Ale když už dáme 5, tak jsme se vrátili zpátky do normálního stavu a kdybychom dali
maximální počet, tak se držíme furt takhle, což je super. Jo, až 9 jich můžeme použít v bitvě. Necháme to tak. Budeme to řešit automaticky, nemá cenu bojovat, vyřešíme automaticky. 13 ztrát, nádhera, doplníme jednotky, 3 potraviny, krásně jsme se tady udrželi v nadbytku, 1100 zlata. Díky. Tak, a budeme vylepšovat Kvíka. Kvík je, myslím, že pokud se nepletu, jednak je Gnódolův pravý pařád, což je jako pravá ruka. Je super. Jednak nenávidí trpaslíky a zelenokošce. A jednak by měl být dobrý, jakoby jeden proti jednomu. By to měl být takovej prostě válečník, hrdina. Válečník. A měl by být silný. Takže co tady máme? Cestovalý, jasně, to se hodí. Ocasní zbraň, útok zblízka. Já, jak víte moc dobře, pokud mě sledujete, rád vylepšuju zpočátku armádu. Otázka je, jestli to má u Skavenu cenu. Oni jsou levní, spotřební takový, nějaký spotřební zboží ty jejich jednotky. A myslím si, že jako, když budeme mít hodně silného vůdce, což je vždycky, oni potřebují silného vůdce, jo? Čím silnější jejich vůdce, tím oni jsou lepší v boji. Tak bychom udělali asi lépe. Možná to velení, ta aura by byla super pro klanové krysy útok zblízka, doba nabíjení pro noční běžce, oni mají třeba puškaře i jo, oni jsou strašně dobří inženýři, bacha na to, Skaveni jsou dobří inženýři, taky trošku jako chaotičtí v tom, co vytvářejí a není to úplně tak čistý, jak třeba u trpaslíků a u lidí, ale nejsou vůbec blbí. Síla zbraně pro bouřnou havě, běžce smrti, morové mnichy, krysí zlobry, varpové, tak já nevím, oni pojmenovali, že jo, ten kámen, který sbíráme na tu kampaň, se jmenuje Warpstone v angličtině. V češtině je to přeložený jako chaotit. Super, tak to má být. Jednotka, která by se měla jmenovat dělo chaotitového blesku, protože používá ten chaotit, respektive Warpstone, tak se stále jmenuje dělo varpového blesku. Proč se to nemenuje chaotitového blesku? Nebo proč se nemenujou, počkejte, vrhače chaotitového ohně. To je chaotitový oheň. I v těch knížkách to takhle bylo. Proč tam pletou dva názvy pro jednu věc? Škoda. Škoda. Trošku překlad. Vázne. Nebo jestli varpový něco tam je v tom ve světě Warhammeru něco jiného, tak mi řekněte. Jako zase nejsem úplně asi extrémně znalý, ale myslím si, že by to mělo být chaotitový. Ale podpoříme jeho. Čím líp on bude bojovat, čím více udrží, získá stoupenec. Konečně to není přes celou obrazovku a konečně se můžu hejbat. Nice. Děkuju. Jsem si přál. Skan stoupenec, sabotér z klanu Skr. Jo, stoupenec, já myslím, agent. Dobře. To jsem už udělal. Aha, já můžu klikat rovnou na tohle. No tak nic. Celou dobu klikal na tamto. Ach jo, jasně, dobrý. Podrobnosti, tak. Okej. Dobře, tutoriál ještě neskončil. Logicky, ještě spousta věcí na vysvětlení. Paráda. Díky, kámo. Tak, my zautočíme na světlo u svitu. Co je tohle? To vhodné klima. Klima v této oblasti je pro tvou frakci vhodné. Za obsazení tohoto sídla nenásleduje žádný postih. Okej. Tak to jo. What? Obřady. Plán zkázy. Morový plán, plán 13, plán nadvlády. Oni mají spíš spoustu plánů. Inženýr zkázy. Tento obřad nelze provést, tento obřad
odblokuje až vylezeš 3 technologie. OK, hlavní městí tvé frakce bude vyvolán unikátní hrdina, černokněžník, inženýr schopný způsobit katastrofické zemětřesení v cizím sídle. Jo, on způsobuje, jasně, on dokáže zničit i hradby a takhle, dokáže v nich vytvořit díru, takže můžete zautočit hned a nepotřebujete stavit obléhací stroje a zbraně a tak dále. Tak, co je tohle z toho? Skavenská nákaza. Hezké. To spousta věcí se vylepšilo, změnilo, to je dobře. Zatím teda ku lepšímu, jak tak koukám. Nemůžeme nic stavět, můžeme leda odkliknout kolo a jdeme dál. Oh boy, přijeli mu posily. Doufám, že se... To budeme bojovat spolu. Ne, v rámci toho. Můžeme se nějak schovat pod... Your plan is the dark menace that lurks unseen. Jasně. Assistance is available should you need it, my lord. You may rely. Jasně, díky. Eliriančtí nájezdníci. Wow, vypadají dobře ty vzešení elfové, si mi vždycky líbily. Kolik tam máš? Tam nemá moc velkou posádku. Lučišníci, 5 regimentů celkem, 3 kopínici, 2 lučišníci a přijal mu dalších 6 regimentů. Takže má 5 kopíníků, 4 lučišníky a 2 jezdecký podle mě. Což my bychom mohli bez problému asi zničit a my taky tak učiníme, ale až v příští epizodě, protože to budeme držet trošku zkrátka, jak jsem říkal, abychom mohli ty epizody vydávat častěji a hlavně rychleji. Prozkoumáme lehce mapu tady. Tady máme další klan, klan Mordkin, to jsme viděli vlastně, tady máme Tlaqua, což bude asi, to budou ty, to budou ještěři. No, upřímně musím říct, že mě představa Warhammeru 2 nějak příliš asi ani nelákala, respektive jsem si říkal, že to je zbytečný. A že ty rasy nejsou nějak jako zajímavý, nebo mě to... Jo, předtím byla říše, upíří hrabata, trpaslíci, zelenokoši, taky ty nejhlavnější postavy prostě Warhammeru, ty frakce, rasy. A tady dvakrát elfové, ještěrky a teda skejvení. Já jsem říkal, to je jaký slabší, no. Ale musím říct teda, jak to teďka hraju, tak dobrý, bere mě to, baví mě to. A což je strašně super. Je to optimalizovaný teda hodně dobře zatím, musím říct, takže to se povedlo, rozhodně líp třeba než Norska nebo nějaký, a než vůbec celkově ten předchozí díl. Je to optimalizovaný, myslím si, že slušně. Takže pro tento díl já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, mimochodem ještě k pojmenování, možná se divíte, jakoby proč, doktore, proč není pojmenování, já jsem se hlásil v minulém díle a blablabla, protože to točím všechno najednou ty díly, jo, takže teďka vzniknou asi 3-4 včetně toho prvního díly po sobě a proto se třeba k pojmenování dostaneme až později. Jo, takže vůbec nevěžte hlavu, já to budu mít všechno všude někde zaznamenaný a postupně se k tomu dostaneme, ale prostě dejte mi chvilku a vydržte, než se objeví jméno vašeho regimentu ve hře. Každopádně platí furt pravidla, který jsem zmiňoval minule na konci prvního dílu, pokud jste neslyšeli, neviděli, tak si je běžte poslechnout. Konec prvního dílu, tam je to všechno změní, jak to bude probíhat to pojmenování. To už je ale opravdu všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Skaveny a my se zase jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.